Asi čekal, že budu pípat kartu u otevřené brány, nebo já nevím. Kamu, ten semafor. The next day. Ty vole, ty pičo, to je pak semafor, vole, toto. Vole, a co si myslíte vy o jízdě vnitřním pruhem na kruhových objezdech? Tady momentálně svou nelegální jízdou vlevo omezil dvě auta. Ale je třeba rozlišovat kruhové objezdy ve městě a mimo město. Co se mimo město týče, zákon v tom má dost jasno. Je to fakt takový problém se napřed rozjet a pak připojit? Co? Kam jdeš? Asi přes na stránkách. Asi tam. Celou dobu jel velice pochybně. Původně jsem ho tu nechtěl dávat, ale potom, co předvede, jsem prostě musel. Tak zvaně, pojede prvním? co to je za kokota, jako, tak to už jenom ale extrém. Jo, to je skripl. Ale ty pijo, ty jsi ještě větší skripl. Čo? Ježíšmarja, co budu jenom dělat, za celých 600 metrů bude zúžení. Toto je jasné přece, raději to zadupnu a ohrozím u toho tři auta. Přitom to není tak těžké, ne? Málem přejede chodce a ještě nedá přednost. Ale jeď, pičko. Hej, ty vole, že ten telefon je debil. A najednou mu to jede. Je za tým. Ty pičo, tam hoří trava normálně. Smoke weed every day. BMW přece čekat nebude. Nevím, jestli se nevěnuje řízení, anebo se vyzbojí, vole, že si to fakt rozpadne. Ty ty pičo, co to je? Rychle pryč. Tak schválně, co jsem porušil? Pokud nevíte, pusťte si teoretické video na doplňkovou šipku. A few moments later. Haló? Když se rožná je signál pro opuštění křižovatky, neznamená to náhodou, že už mají červenou? No i když vzhledem k tomu, jak retardovaně nastavený tenhle semafor je, tak bych se vlastně ani nedivil, kdyby měli zelenou. A tady borec málem sejme skútristu. To je ale překvapení, co? Kdo by to byl řekl, že tady jezdí auta? No co, no pičo, ještě tam rozčiluj, vole, ne? Vole, tam machej rukama, vole, dekile. Tady jediné možné vysvětlení, co mám, je, že kripl se snažil udělat pojistný podvod tím, že najede vedle mě a já si ho nevšiml. Celou dobu normálně předjížděl, ale teďka nepochopitelně zpomalil a jede mi celou dobu ve slepém úhlu. Ty si fakt pičo zasi, ne, vole. Jako tak ty si fakt úplně kripl, ale úplný, vole. Jako co to bylo, pičo? Tudud. Ty vole. Hello, motherfucker. Throw flashbang.
prosita. Do polosita. To je kreter, já jsem se lez, vole. Jeď, ne. Až na ten pomatený blinker, tak zatím v pohodě, ne? Tak co ten kluk, co bude dělat? Pojede do Ostravy. Gotcha, bitch! Podobný záběr jsme už tu měli, ale tady se s tím týpeček vůbec nepáral. Prostě já jedu a vy se všichni třeba posedte. Proto si ho bere jako almužnu. Pak mu pokývá, ať ji následuje. Zamířila zpátky. Ty vole, kamionáku. Opatrně. Nějak se mi nechce věřit, že ho z té vyvýšené kabiny neviděl. Dostanete dvakrát Radio Impuls, jezdím zůstivem. Tak jako jestli s takhle malým tintítkem netrefí takhle velkou díru, víte co, raději nic neříkám. Ano, musíme cestu odjehané, protože se ponáhláme. Za mě celkem v pohodě předjetí. Prosím? Ano, jedná se ponáhla hodně, obíhat před zatačkou, tak to už je odvaha. Jo, to už určitě nebylo v pohodě. Tak schválně, kdo bude podle vás viníkem? Pápka, protože při jízdě na šipku nedala přednost, nebo míchačka, protože jela na červenou? To bude dneska všechno. A já se s váma tímhle chujem ve Škodovce loučím. Nebo nejde stejně ten kamion, vole! Let's go.